Chtěl jsem se zeptat, odkud se tu vlastně vzal ten kovář? Při čím utíkáte? Spadl jste sem jako z nebe. Pri príležitosti nedožitých 90. narodení nezabudnutelného slovenského herca Antona Šulíka staršieho sme pre vás pripravili strhujúcu drámu z obdobia druhej svetovej vojny. Víte, kto to je sekal, barane? A co tady provádí? Že nás udáva Nemcom a dostáva naše grunty? Musíme vymyslet, jak se před sekalem ochránit. Je třeba ho zabít. Je třeba zabít sekala. V premiére v sobotu večer na križovatke SKCZ na Dvojke.